co ti brání jít? Už dávno s ní se scházíš, snad chceš nás obě mít, a jak sám král... Dneska probíhalo naše jarní spotkání přijatelí nadace Orlen Unipetrol. Dla nás zpívala Renata Dressner, všichni, že jsme to užili a těšíme se, že spolu můžeme pomáhat dvou nemocným dítem. A ještě se mi smá. Dnešek byl pro mě i pro ty lidi, kteří byli v publiku, myslím, že šťastný, hezký, bavili jsme se skvěle, jak my, tak i na té druhé straně. Takže já moc děkuju, že jsme mohli v těch krásných prostorech Velkopřevorského kláštera tady být. Takže děkuju a držím palce nadaci Orlen Unipetrol. Co ti brání? Tak řekni, co ti brání?